Na lidech je vždycky vidět, když je práce baví, a já vidím úplně na Petrovi Hubáčkovi z Hondy Česká republika, že už je celý natěšený, aby nám pověděl, co nového má Honda na ženevském autosalonu. Tak to je pravda. Já si myslím, že asi to, co tady nejvíc láká lidi, je aktuálně nový Civic Type R, který tady stojí za námi. Co k tomu autu říct? Je to Type R. Takže prvotně je tam o 10 koní víc oproti předchozí generaci, je tam 320 koní na tom autě. Je tam vyšší točivý moment, je tam 400 Nm. Když se podíváte na ty tvrdý agresivní linie, tak už to auto napovídá to, že to nebude prodávaný pouze v Evropě, ale bude vyvážený i do Ameriky, prodávaný v Americe a taky dále v Japonsku. Určitě k tomu autu by bylo dobré zmínit, že tam je jakoby nový režim. V předchozím Type R byly dva režimy, to znamená klasický sportovní a při zmáčknutí tlačítka R závodní režim, teď tam přibyl režim komfort. To znamená na takovou tu balanci mezi tím, když člověk chce jet normálně a závodí tady jak blázen. Určitě k tomu autu bych ještě řekl, není už to jenom evropská záležitost, je to celosvětová věc a je to vlastně ikona Hondy jako taková. Určitě bych taky zmínil, je tam o 38% zlepšená torzní tuhost podvozku, takže to auto perfektně sedí v zatáčkách. Je to zase opět o něco jinde, než byl předchozí model. Co se motoru týče, co je na něj vylepšeno? Tak kromě toho, že jak jsem zmínil výkon, ale je tam V-čkový, dvoulitrový turbomotor, VTEC Turbo, 320 koní. Co v interiéru, změnilo si něco? Určitě ta interiérová stránka věci, opět, když se podíváte dovnitř, navodí toto racingový, tvrdý závodní prostředí. Když se podíváte konkrétně na ten červený model, tak vidíte prostě, jak to ladí kompletně s tou vizuální stránkou věci zvenčí. Ptám se také jednotlivých zástupců automobilek na to, co oni si myslí o tom modelu, protože čísla a takové ty katalogové věci jsou jedna věc, ale taková ta osobní zkušenost a osobní názor je věc druhá a často taková přínosnější. Tak v čem vám osobně se líbí nový Type R? Tak já mám rád věci, které fungují, jsou silný a zároveň uživatelsky přívětivý. To znamená, já když tohleto auto vezmu a pojedu s ním do práce, v pořádku, když ho vezmu na okruh, nebudu mezi posledníma a můžu ho využít prakticky pro každý den stejně jako pro závodění. Takže mně se na tom nejvíc líbí to, že cokoliv já s tím autem dělám, na silnici, na okruhu i v soukromém životě, na nějaký, řekněme, víkendové výšky, s tím autem není problém. Kdy bude dostupný českým zákazníkům? Čeští zákazníci tenhle model uvidí v druhé polovině léta.